Všichni, kteří jste připutovali zblízka i zdaleka na tuto hru o životě, smrti a slavném vzkříšení Pána Ježíše, tak jak si to připomínáme nyní ve svatém týdnu, buďte vítáni všech 240 účinkujících, se na vás skutečně těšili do každého okamžiku. Do každého kroku dali svoje srdce. A já věřím, že tuto jejich radost i nasazení, že toto zasáhne i vás. Každý z vás sem přijíždíte třeba s různým životním osudem, s různou situací. Každého z vás něco trápí, něco tíží, nebo máte z něčeho radost. A možná, že právě zde, na této scéně, se najdete. Že se uvidíte v někom, kdo někoho zobrazuje, kdo se přibližuje Ježíši, kdo se mu chce snad vzdálit, ale bojí se toho. Chce ho zase najít. A tak všichni se těší na tyto okamžiky, aby zase po dvou letech, kdy to nedovolovalo počasí, aby zase na těchto kopečcích se ukázala tato krásná scéna utrpení, ale předtím života a slavného vzkříšení. Buďte tedy ještě jednou vítáni a přeji vám pokojný duchovní zážitek. Lidé, říkám vám, obraťte se a čiňte pokání. Přiblížilo se království nebeské. Připravte cestu Pánu. Přinášejte tedy ovoce hodné obrácení. Sekera je už přiložena ke kořenu stromů. Každý strom, který nenese dobré ovoce, bude poražen a hozen do ohně. Já vás chci křtít vodou, abyste se obrátili, ale ten, který má přijít po mně, je mocnější než já. On vás bude křtít Duchem Svatým a ohněm. V ruce má lopatu a pročistí obilí na svém mlatě. Pšenici uloží na zipce, plevy však bude pálit ohněm neuhasitelný. Zanechte svého pokrytného života. Přestaňte být spokojeni sami se sebou. Tehdy přišel Ježíš z Galileje k Jordánu za Janem, aby se dal od něho pokřtít.
já tě pokřtěnu. Já bych měl být pokřtěn od tebe, vždyť já ti nejsem hoden ani rozvázat řemínek u opárku. Jene, říkám ti, ať se stane tak, jak jsem řekl, neboť je třeba, abychom zcela splnili Boží vůli. Toto je můj milovaný syn, v něm jsem nalezl zalíbení.